Dnes ve studiu přivítáme člověka, který chtěl ušetřit pobytem v Dominikánské republice zatopení. No, nepodařilo se a je to první vypadlík. Tereza, Terezo, ahoj. Ahoj. Pojďme na takovou tu nejzákladnější blbou otázku, ty pocity po tom návratu. Jak to střebáváš, to vypadnutí jako první? Pocity po návratu, no, já jsem to vzala asi tak nějak bych řekla docela dobře. A teďka zpětně, nebo spíš jako po nějakém tom týdnu tady, tak co si třeba čtu nějaký komentáře a tak, tak už mi to začíná trošku hlodat, ale myslím si, že jako je v pohodě. Obrovská chyba Terezy číst komentáře, to ses ještě nepoučila, ty jako sportovkyně profesionální. Číst komentáře, to se přece nedělá. No, tak oni jako bylo jich spousta pozitivních, ale vždycky mezi tím nějaký ten negativní a ten samozřejmě vám utkví v té paměti, takže nenaučila. Co jsi z nejhoršího o sobě přečetla? Nejhoršího nevím, to si úplně nepamatuju, ale nejvtipnějšího jsem štěňátko. Počkej, ale tak to pojďme na to, protože to řekl sám Ondra Novotný, že jsi byla ve hře jako štěňátko, mm-hmm. Tak jako naivní, ty jsi mu opáčila, že to není pravda. Můžeš teďka zkázat Ondrovi Novotnému cokoliv, seš tady od toho, tamhle to je tvoje kamera. Ne, já se zdržím asi komentářů, ahoj Ondro a štěňátko přijímám, co mám dělat. Třeba z toho vznikne takový stockholmský syndrom, že ti vlastně na tebe je zlej a ty se do něj v podstatě zamiluješ platonicky do toho Ondřeje Novotného. Může se to stát? Nemůže. To se opravdu stát nemůže, to jsem úplně v klidu. Co tě na soutěži nejvíc překvapilo? Protože člověk tam jede, i když viděl předchozí série, a ty jsi byla nastudovaná, našprtaná těma řadama Survivora, co tě stejně překvapilo? To zákulisí té soutěže, to si určitě nikdo z nás nemůže představit, ani když má zhlédnuto jako sebe víc dílů. A hrozně se mi to jako líbilo, to, co je i zatím. Vlastně, jak tam cestujeme těma loděma, těma safaribusama, to bylo opravdu zážitek. Mimochodem, Martin, který nakonec stál pravděpodobně za tvým vyřazením, tak ty si tam se do něj docela celkem opřela. Bylo to označené jako naivní souboj s Martinem, který se mohla si možná odpustit. Ty jsi ho říkala, ale z pohledu ženy, že na tebe vulgárně tak dále. Chceš nějak rozebrat to chování ho? Já už bych Martina moc rozebírat nechtěla, ale chtěla bych k tomu říct to, že vlastně všichni řeší, co já jsem začala vytahovat na té kmenové radě, že to bylo vlastně hrozně hloupý, jako by takticky a tak. Ale samozřejmě těm lidem by mělo být jasný asi, že my spolu žijeme na tom ostrově. Samozřejmě jsme byli spolu jakoby celý den na tom ostrově a já jsem za ním byla. A my jsme se spolu bavili a když vám ten člověk řekne do očí, že prostě jako jdeš tam ty a ještě k tomu má ty jeho jako kdyby řeči, tak proč já potom večer už bych to tam neřekla, když to bylo na 100% jasný a on žádný druhý jméno jakoby neměl. A tak to by bylo jasný, že si nabíháš na tyčku. No, tak samozřejmě. Jo. A když jsi šla do souboje nebo do duelu s Lídou, věřila jsi, že to dáš, anebo jsi prostě chtěla už odejít? Určitě jsem odejít nechtěla, ale bylo to trošku ovlivněný tou, nebo mám přiškrcený nerv a já jsem prostě strašně špatně cítila prsty brněly mi a vlastně celá ta ruka byla, nebo ještě teďka je taková, jako kdyby na půl. Takže já jsem tam, ne, že bych tam šla úplně odevzdaně, samozřejmě jsem chtěla bojovat, ale když necítíte tři prsty a vlastně provlíknete čtyři, tak je to takový jako na půl. A to bylo zranění ze Survivora, ten skřípnutý nerv? To bylo z toho souboje o imunitu. Vlastně, jak jsme se přetahovali, já jsem byla na jednu stranu a měla jsem vlastně takhle úplně zařízlej ten pás a v ten moment to bylo takový, jak když si přeležíš ruku, ale vlastně ono jsem jí měla přeleženou ještě večer a teď jí mám napůl přeleženou ještě pořád, takže nedalo se to dohromady, takže to bylo z toho. Je to jediný zranění, který jsi si přivezla, nebo je jich celá řada? Ne, bylo to jenom tohle, já jsem to toho víc nestihla. A rány na duši možná ještě? To nemám. Poznávají ti lidi, když jdeš teďka po ulici? Pár lidí už mě poznalo, oslavilo, bylo to třeba spíš v posilovně, úplně na ulici ne, ale stačí mi to takhle. Taková už je té pozornosti víc, než bych potřebovala. Ty máš partnera nebo nemáš? Nemám partnera. Takže to se dá možná i lehce krásně využít tohleto. Přichází ti nabídky na Instagram, Terezo? Jo, přišla mi spousta zpráv, jestli bychom se mohli poznat, jestli je možný mě někde vidět, tak na to neodepisuju. Ještě vůbec zatím, jo? Ani se nechystám. Takže si hledáš, pořád čekáš na toho Ondřeje Novotného, až se vrátí z té reality. No, samozřejmě. S tou malou holčičkou. Myslíš Zrnatou Langmanovou? To je jeho žena. Jo. Prosím tě, Terezo, většina účastníků, kteří se vrátí, tak během krátké chvíle hrozně přiberou. Jak to zafungovalo u tebe? Ty jsi tam byla poměrně krátkou dobu, takže ten hlad nebyl až tak extrémní. Přibrala jsi už nějaký kila nebo jsi na svém? No já jsem trošku přibrala, ale teďka jako už to zase dávám dolů, takže ale bylo to v rámci 2-3 kil, takže docela v pohodě. Porovnání tvýho profesionálního sportu a Survivora, co je těžší, co by si asi tak zhodnotila jako náročnější?
To se asi vůbec nedá srovnávat. Jakože v tom profesionálním sportu máte určitý podmínky, se kterých to prostě jde dělat, ale tam vlastně podmínky nemáte vůbec žádný, takže... Koho by si typovala jako vítěze, kde je pro tebe silný hráč a kdo tam asi vydrží nejdéle? No já doufám, že ta Žaneta. A Tomáš si myslím, že je hodně silný hráč po psychické stránce. A myslela jsem si, že je hodně silný Jirka, ale co teďka jsem zlídla poslední dva díly, tak si myslím, že ten bude taky za chvilinku domů. Ten si balí už pozvol na svůj baťůžek. No, to si balí. Terezo, podmínky v Survivoru jsou drsný, to znamená s paní víceméně počirákem, pavouci, brouci. Jak to máš ty s přírodním kempováním? Pro mě to bylo něco úplně novýho, já jsem nikdy nespala ani ve stanu, to jsem si dala křest ohněm rovnou první den úplně pod čerákem a druhý den už naštěstí v našem pětihvězdičkovém hotelu, co jsme si udělali s Listupalem. A teď už nemůžeš jinak, teďka předpokládám, že léto je tvoje, Tereza s batohem, s celtou a se spacákem, ne? Na cestě do hotelu. Terezo, já ti děkuju za rozhovor. Mám tady pro tebe unikátní dárek, který je v limitované edici 5000 kusů. Je to pochopitelně placka a řád oranžových trenek Tomáše Zástěry, tak tady ti je hrdě předávám. Ježíš, moc děkuju, tak toho si vážím. Já jsem je obdivovala, ty trenky. Ježíš, moc děkuju, já s tady tetelým blahem. Terezo, děkuju, co ti daří, ahoj. Děkuju za pozvání, ahoj. Ahoj.